Pasivní krvácení, nasadí první kety. V centru letecké záchranné služby Plzeň Líně probíhá právě akreditovaný kurz Combat Lifesavera. Cílem kurzu je naučit kurzanty, aby dokázali ošetřovat a poskytnout rozšířenou první pomoc v bojových podmínkách, kdy právě zde probíhá ošetření, kdy jednotka se dostala během pěšího přesunu do kontaktu, došlo vlastně k vyřešení taktické situace a následnému poskytování první pomoci. Převážně to jsou všechno tepené krvácení, průstřely hrudníku a neprůchodnost dýchacích cest. Hlavním úkolem je vlastně fungování v bojových podmínkách, což je vlastně převážně pod palbou. Zde právě je důležité, aby zastavili tepené krvácení a dál vlastně rozšířili tu další následnou péči už pod nějakou krycí palbou nebo ve takticky zajištěném prostředí. Vlastně naše situace je orientovaná tak, aby účastníci kurzu byli hozeni do vlastně situace, kdy musí zaprvé pošetřovat zraněného, ale následně i řešit prostě nepřátelskou situaci na bojišti, kdy vlastně podléhají nějakému veliteli té jednotky a řeší prostě tyto komplikace. Kurz JLS u nás vlastně je ať už ošetření, tak zde máme začleněné i jednodenní zaměstnání s leteckou záchrannou službou, což je navádění vrtulníku na přistání. Dále kurzanti jsou z přezkušování, prostě střídění raděních, aby si dokázali určit prioritu odsunu. Následně transport do nějakého zařízení. V kurzu je zařazeno 8 kurzantů, kteří probíhají vlastně 14-denní výukou, kdy prvním týdnu je vlastně teoretická část završená pitvou a vlastně v druhém týdnu jsou muláže a praktická část, kdy jsou jim fingovány různé situace a různé poranění vojáků. Na kurzanty dohlíží instruktoři letecké záchranné služby, což jsou instruktoři CLS. Dále zde vždycky jsou instruktoři z jiných pracovišť, kteří zde probíhají výukou a aby si odnesli nějaké poznatky a dál to šířili vlastně tu výuku na svých pracovištích. Na tři. Zkusu posunout na bod. Jo.